První otázečka na mě. Jakou má barvu očí? Ty vole, ty ale koukej. Na začátku. Zelenou. Ale ti dám zelenou, kde vidíš. Je hnědá jak vyšitá. Ve kterém týmu jsem začínal kariéru? U nějaký prdelce, co tam. V Roudnici, ne? Ano. Nebo tam u vás, ne? V Roudnici, ano, správně. No, vidíme, mám přehled, ty ti tady dám nějakou. Vždycky, když mě přespáváš, tak víš, že mám kocourka. Víš, jak se jmenuje? Pamatuješ si to pořád? Nanuk. Správně. Kolik gólů mám v lize? Ty si pamatuju, že nedávno jsi mi říkal, že už mi šlapeš na paty, no? Takže... Takže osm, podle mě. Jo. Osm. Kolik mám sourozenců? Ty vole. Já bych měl ségru, ty vole. To se ti líbí, víc, jak já mám. No, není špatná. Zdravíme Nikolku, jo? Jo. Podle mě máš dvě ségry. No, dá. Fuck. Dvě ségry. Ale já ty vole, čtyři sourozence. Ne, já mám tak dvě ségry a to bráchu, ne? A jo, a malýho, no, to ještě ty vole. Ne. Počkej, počkej. Jaké bylo moje první auto? Tyjuj. To byl podle mě ten rencek od toho, ne? Ne, ne. Od Božky, jo, ještě předtím jsi měl. No. Nechal jsem ho na kolejích jednou, že to je. To si neměl říkat. To byl jak to nevím, ty ví. Tak to jo. Peugeot 106 žlutej. Jo. Tady to žihadlo tu nikdo. Jo, jo. To je borec. Tak zase zpátky k fotbalu. Kdy a kde jsem začínal s fotbalem? Kdy a kde, jo. Tak podle mě jsi začínal Sokolově, ne? No. No, jak, no a tak v koliká třeba? Tak já si typnu v pěti. A o šesti, o rok později, no? No tak to se dá ještě, ne? Proti jakému týmu jsem dal gol z půlky? To není zase dlouho, abych si to nepamatoval. No teďka ty ví, no. To je paráda. Tak, můj fotbalový vzor, idol, a můj nejoblíbenější tým. Tyba, tak vzor bude těžší. Tým je Bayern. Jasně. A vzor, jo. Můžeš mi trošku poradit, ne? Aspoň, ne? Tak už dlouho nehraje. Trošku přibral na váze. Bych řekl Maradona. Maradona. No, něco podobného. Brazilec. Ronaldo. No. No tak to je úplně to stejný, tyhle. Jako i Cvalda. To je problém. Yeah. Mají trošku sklony k tomu. Tak to je spíš pro nás to, jakoby, kde nejčastěji já i ty relaxujeme. No, to je paráda. Na rybička. To máme rádi, to je pravda. Tak já na to navážu trošku teda, no. Naposledy jsme byli chytat spolu. Víš, jak ti to moc nešlo, pamatuješ si? No, jasný. Jak jsi tam byl spíš do počty, no? Jsem tam přijel spíš vykoupat. No, tak jestli si pamatuješ, kolik jsem chytil kapříků? Víš, jak jsi mě tahal a ty jsi koukal, no? No, já vím, že přes večer jsi šel spát, když jsi mě tam furt tahal, ale... Ty mě fakt nevím. Ale... 13. No. Ty to pamatuješ, nekde? Jo, ty jsi na to vzpomněl, jo. No, že jsi mi držel ten podběrát. Zostal jenom tý vody rovno. Jsi ani nesetl na židličku a běhal mi sbírat kapry. Jo. Ve kterém týmu jsem dal první ligový gol? V Tepicích to podle mě. Začal si hrát podle mě ligu v Ústí. Tak tam. Jo. Jsi začal normálně
Jsi neměl za Teplice nejdřív ligově? Měl. Nejdřív za Teplice a potom... No, za Plíška přece ne. Ty jo. Tak a pod jakým trenérem jsem já začal hrát ligu teda? Pod jakým trenérem, jo. Ty vole, pod Plíškem to nebylo, ne, to mě říkej. Ne, bude jít, mě radí přece. Já bych řekl, že... Za Radiče. Tam se k tomu schylovalo. No. Že bych mohl, že pak odešel vlastně. No tak tím pádem mu to si tam Píška. No, za Píška. No teda Píška a potom šel pryč, no. Pak mě poslal, jo. Pak mě poslal tady za to, za hory, do Ústí. Za kopet. Za kopet. Jo, co nemám na tobě rád, co děláš na pokoji, když jsme spolu. Co na mě nemáš rád, jo? Jo. Počkej, tak taky nepodpásky, jo. Vyděláš mi vesně. No tak povídej, víš, víme to. Jakože to, to občas ufuku, jo? No, občas mi tam pošečka na vysformé, no. Asi nějak se mnou. Asi konec, ne? Ty vole, on takhle podpásovku. Tak já se ho snažím šetřit, ty vole, on takhle podpásovku na mě. Ty vole. Tak já ti tady loupnu nějakou, počkej. Jak jsme, si, jak jsme byli u toho, když jsem začal hrát tu ligu, tak kde byl můj první start? Kde byl tvůj první start, jo? Chci si to pamatuješ. Kdyby si řekl první gól, to bych možná ještě věděl, ale první no, start... No a mám tady připsaný i vlastně první ligový gól, tak jsem dal. Tak to podle mě bylo ze Slováckem, na Slovácku. Gól jo? Gól. A start? Ale start, ty vole. Kdyby si možná řekl ještě dotiž zlikvidoval oko, to bych taky věděl, ty vole. Ale start, ty vole. Hele, já nevím vůbec, ty vole. Já nevím, jestli jsi byl... Ve Zlíně. Nebo jestli jsi byl na tom, na hostování. Ve Zlíně. No já jsem ta Plíška tady nebyl dva roky, že byl... V Plzni. V Plzni, jo. To se nevěděl. V Plzni a v 90. minutě jsem nacentroval Vachimu na hlavu a ty dřevák ty mi nedal. Ale počkej, co já tady... No tady to by si měl vidět, kdo mi nejčastěji říká Lajdáku a Dobytku. Jo, to je náš, to je Mourinho. Pan trenér tady, to je jasný. Má pravdu, ale ty. Já dělám, že má pravdu, ty jo. Kolikrát byli FK Teplice mistrem ligy? Ani jednou. Jak se nebudu? No ani jednou. Jsi si jistý? Jo, jsem si jistý. Chceš nám povědu nějakou? Nechci nám povědu. Možná diváky. Jsem myslel, že ho nachytám ani. Škoda. No počkej. Já už a pohár jsem... vyhráli dvakrát, ale. Víš? Já už mám všechno, ty vole. Já už jsem byl plonkovej. Jo. Tak mi tam ještě to pošli. Tak mi tam ještě to řekni, ty vole. Co tam ještě máš? Kde všude mám tetování? Ty jo. Nemusíš říkat to všechny. Tak to je jasný, že nebudu. Lejtko. Loket. Jsi to měl zahalit. Ale vole, dáme na ruce, to vidím přece na tobě, ne. Tu katastrofu, co jsi tam dal. Jo, ty jak si budeš už 3 roky, ty bych to tetování, ty to si mám dát tohle, tohle. A mě je furt pokakanej, ty vole. Nepokakanej, ty vole. Není čas na to. Není inspirace, vej, ty vole. No, přesně. Brouzáš na internetu, na Facebooku, tak si máš pojet jenom tetování. Já vole, no, tak... většinu to tetování a pak to přejede na free video. Ty nevím, jestli tohle bude nikoho zajímat. Tak máme asi všechno teda nejspíš, no. Asi jo. No, moc toho o mě nevíš, no. Jo, ty vole, jsi to taky viděl.